Hráváš? No, jako takové, ty jak tam dá tři fuzel, tři kapkanem teďka třeba. Kapka nemá fuz. Z tvého trepku? Vole, jasně. Reko vidí, vole, triple kill a hned to bude zkoušet. Ty král. Třeba jednu hrozně patrku. Čurákem ruským. Odevřel lobby teďka. Rozbila mi kamera. To nestřeše. Spadí dveře tam, brko. Co tam jsou? Sorry, Oshi. Já škoze. Brčko, nechceš tam někoho třeba jako nechat? Tady je někde. Kde je tady? Tady, na, jak je v tom... Na balkonku? Jak je takové kolem dokola. A schodí nahoru. A pak nahoře je střecha. Kde tam, já vůbec jsem ho neviděl. Ještě tu je. Jo, počkej, mám IQ. Wow, já jsem myslel, že to se štypačko nastálo přesně jak by... Hej, bacha, střel mě do nohy. A živ. Ty vole, bez ze všeho. Poslední je pokně. Ach jo. Dík. Ten je v hodce, třeba tam zůstane hned. Ale v kterém okně? Tamhle tom, koukni na killcam. Easy triple kill. Aha. Tady to je pak zmrtvo chodit a čistit okna. Dobře jsme se dali, brčko. Tady mi nikdo najde, tady z té strany. Výzklamání, no to by mi někdo najde. Mám tady mrtě lidí. A. Je bacha, smouky. Pěkně, ty vole. Bache, máš tu někoho? Jo, na schodech. OK. Nahoru, na schody nahoru. Máš to tam, jo. Heartbeat sensor activated. Tady. Mám cardiac sensor assist. Cítím další prase na schodech. Jo. Jítař. OK, mám C4. Tak jo, ale já ho budu kempit tady ze spoda. Nice. Lobby okýnko nahoře. Někdo prorazil. Cítím ho na schodech, anebo přichází ke schodu. Jo, bude tam. Na schodech ho necítím, jo, už vím kde. Je tamhle nahoře, v těchto místech. Jo. A on teď dropu na schodech. Okay. Bude asi termit.
Nice. Time to assist, vole, again. Jo, on skočil dolů, lol. Možná na druhou stranu. Easy peasy, lemon squeezy. Wow, budeme mít štíta. Container location unknown. Find the biohazard container. Wow, toto Míša vezme garáži pěkně. Protože doktor má píča, ale ho ani netrefil. Prsto. Dobrý. Ne, jde tam doktor. Hele, já jdu do garáži. Kde je? Ten není tady. Tady v té místnosti. Pojď mě krejt, prosím tě. Už jdem. Tady potřebuji pokrejt. Ty tu máš čistý, vole, ty tu máš dveře. Otevřené. Ten si dělal teď placku. Mám tři, vole. Tak to je jiná. Jestli můžeš druhu dát tady? Můžu, můžu. Tam jsou potom kovové stěny. Bingo, jingo. Na tři, pojď, tři. Tady mají, hele, jestli máte granát, tak tady mají štít elektrifikovaný. Takže kdybyste před něj hodili granát, tak já tam můžu pomrdat ty brzy. Hej, kdo to tu má laser? Ale neházej to na něj, jo dobrý, to můžeš teďka rozmrdat, brčko. Ten štítek. Kurva. Hej, Erko, EMP tady. Hele, tak mi znič granátem, když tak ty dveře. Dík. Jo, je tam týpek za nima. Kurva, někdo mě sundal, zada, Erko. V těch dveřích. Jsi jako by odstal. Hej, brzda. Velké tam. Jo. Jako odsaď? Tam vpravo, no. Tady byl mild. Pěkně. Ještě jeden tam je napravo. Jak další. Posledního máte vevnitř asi. Jo, je tam vevnitř. Je za bombou. Chceš ty kuma. Yes. Kusnema. Kde jsme to dali? Easy beezy. Jo, na tohle má Bricope úžasnou pistolku.